Jak Freddy předváděl svůj videoklip I Want To Break Free, teď konečně uvidí, jak vypadá ve skutečnosti, ale protože se musela odmaskovat z prvního na sebe. Je to Monika Agri, už je připravená, doufám. A protože to chvilku trvalo, tak já jsem dostal zvuku, tady to 30 vteřin zdržet, to je hrozně těžký, že to jsem dělal dost těžko. Pánové, co tam máte, tuším, že budete hrát Hammerfall, prostě nádherná věc, a vy byste mohli ještě jednou vyzkoušet nějaký klasický Freddyho hlasový cvičení, co bychom mohli zkusit, třeba tohle dělá nejčastější. Ale měla popis spíš na koncert Písáku. A všem